Nový update nám přinesl skvělé a důležité informace ohledně nového nože, po případě rukavic a dokonce i operace. Giveaway je na konci videa. Samotný update od Valve opravuje pár chyb, na Ancientu jde o vyskočení na tuto bednu, které se někdy bugovalo. Je to velmi silná pozice, takže ji doporučuji využívat, obzvlášť když je teď jednodušší se tam dostat. Dále na Vertigu opravili tyto okraje na Římse, aby nešlo spadnout do dolů. A jako poslední věc nám opravili pohled z první osoby při házení granátů. Nezapomeňte dát odběr, protože pokud do konce prázdnin dosáhneme 10k, uděláme si giveaway o nějaký pěkný nůž. A teď na tu skrytou část, co Valve neukázalo v patch Notes objevilo se nové místo pro vzácný předmět, neboli nůž a rukavice. A také se našel další kód k operaci. Na Twitteru to vyvolalo velké diskuze, hlavně ten vzácný předmět. Vypadají tvoje skiny takhle? Tak s chodem Tribe vyzkouší stránku CSGO.net, kde můžeš otevřít hromady veníček s pěknými skiny. Pokud ti padnuté skiny nebudou vyhovovat, můžeš je vylepšit, anebo je dát do trade-upu. Při depozitu využij jedinečný kód v TRIBE. Nejen, že dostaneš 30% depozitu navíc, zároveň mě tak podpoříš. Můžeš si taky zabetlit s kamarády a třeba budeš o krok blíž k tvému vysněnému karambitu. Oh, yeah. Máš tedy giveawaye a nezapomeň, že je to pouze 18+. Odkaz máš v popisku. Keep follower nám na svém Twitteru ukázal, že Valve přidalo řádek do vzácných předmětů, ale ještě v něm není uvedené žádné jméno. Toto by nám mohlo naznačovat, že se Valve chystá přidat TwinBlade nůž, jelikož už jsme o něm měli líky v minulosti. Aquarius ale tvrdí, že je to jenom dělící čára pro nože a rukavice, což by dávalo smysl, jenže do dnešního updateu tady ta čára nebyla. A jelikož je to vhodná pozice, která se bere jako poslední přidaný nůž, tak to znamená, že to bude TwinBlade. Co jsem nikoho neslyšel říkat, je, že by Valve přidalo rukavice. Přece jen máme několik rukavic, které nebyly oficiálně přidány, ale existovaly v souborech Global Offensive. Ale kdyby už Valve přidávalo rukavice, tak si myslím, že by brali nějaké ze Source 2 engineu a ne staré koncepty. Nezapomeňte se zastavit na dnešním večerním streamu v 6 hodin, budeme spolu hrát a rozdáme si i nějaké skiny. A poslední novinkou je lík o operaci. Tento lík se týká misí, které musíte v operaci plnit. Rozhodně nejsem expertem ve čtení kódu, ale přijde mi, že je toto teprve velmi hrubý test. Sting, takže datum vydání operace se podle mě nijak nezmění. A pokud vás zajímá, kdy to je, máte to v tomto videu. Co si myslíte, že znamená ten podivný řádek mezi vzácnými předměty? Pokud mi to napíšete dolů do komentářů, tak se zapojíte do měsíční giveaway, více informací máte v popisku. Děkuji Lukovi za podporu trběho živobytí, Dvořkincovi za buy členství, taktéž Ksafunovi, Frurijovi, Proxovi a Adamovi za Force i jako členům. Vám děkuji za slednutí a zatím ahoj.